A ten obrázek, který jsem si na tomhle tom slajdu vybral, tak je to taková reprezentace znaku Yin Yang. A on trošku charakterizuje to, čím jsem, protože podnikový informatik je něčím, co není ani černé, ani bílé, a my se pohybujeme v situaci, kdy rozumíme dvou světům nebo noci dnu a nepatříme nikam. A snažíme se jednomu táboru, což jsou ti informatici, obvykle ti čistí informatici, a tomu druhému táboru, což jsou lidi nenutně z biznisu, ale z organizací obecně, protože i neziskovky, i státní organizace, vlastně kdokoliv, kdo potřebuje koordinovat a řídit lidi, tak potřebuje IT. No a my jsme někde mezi, snažíme se ty dva světy spojovat. Někdy se nám to daří, někdy ne. A z části o tom bude ten dnešek. Sice je nazvaný Je možné sdílet znalosti online, ale je to taková trošku vějička k tomu, aby to mělo obsah, ale to, co je za tou otázkou, nebo spíš hledáním odpovědi na tu otázku, tak je mnohem složitější. Což taky znamená, že během té hodiny a něco, tak nebo necelých 2 hodin se nedotkneme určitě veškerých témat a problematiky na to, abyste se stali odborníky na tu problematiku, ale doufám, že to pro vás bude mít i na základě toho, jak jsem si naplánoval dnešní setkání nebo strukturu dnešního setkání, takže to pro vás bude přínosné. Budu pokračovat dalším obrázkem, který i trochu vystihuje to, kdo jsem a co mám za sebou. V rámci kompetenčního profilu nebo kariérního kompetenčního profilu, tak ten se dá charakterizovat různými písmenkami. Chybí tady ještě písmenko P a nebo T. Ale ono se tak trochu skrývá v tom prostředním obrázku, který se nazývá jako hřeben nebo něco podobného. A my, nebo já jako podnikový informatik, nestojím na tom levém íčkovém obrázku, a podle toho, jak moc jsem sebevědomý, tak se můžu označit jako pomlčka nebo spojovník, a nebo jako ten hřeben. To, kde vystupuji, jak je nazvaný blok expertů, já jsem tím právě chtěl ukázat, že se za úplně experta nepovažuji, protože nemám nějak extrémně hlubokou znalost, velmi hlubokou znalost nebo kompetenci ani vlastně v jedné oblasti, které se nebo jednomu z tématů, kterým se všem věnuju. Je to ne proto, že bych byl ten opak experta, což je amatér, ale je to proto, že pravděpodobně stejně jako váš obor, to, v čem budete v budoucnu pracovat, nebo někteří už pracujete, není jednorozměrný. No, když budu mít statistika, tak ten má velmi hlubokou znalost statistických metod, toho, jak ta data vyhodnocovat, ale drtivá většina statistiků nerozumí těm problémovým doménám, ve kterých potřebují spočítat to, co ten člověk z té problémové domény spočítat potřebuje. Takže oni vám vyhodnotí data, ale už dost často nejsou schopní vám říct, co to vlastně veskrze znamená v tom vašem oboru. A tímhle rozdělením neříkám, že ti statistici nejsou potřeba a že to Ičko je něco špatného. To právě tak vůbec není. Ale k tomu, aby ta Ička fungovala, tak právě potřebujeme ta Tčka, pí nebo hřebeny, protože potřebujete někoho, kdo ty jednotlivé specialisty, experty na tu jednu danou věc dokáže spojovat, dokáže rozumět a překládat vlastně z té jejich expertní řeči to, co chtějí sdělit ostatním, tak, aby tomu ti ostatní rozuměli. A předpokládám, že ten váš budoucí nebo už i současný nebo vytvářející se profil
bude směřovat spíš směrem do těch hřebenů. No, takže to, jestli jsem pomlčka nebo hřeben, nechám možná na vás, jak si zhodnotíte to, o čem tady dneska budu mluvit. A posunu se dál. Když bylo řečeno, že se starám o podnikovou informatiku na ekonomicko-správní fakultě, tak musím říct i to, že než jsem se o tu podnikovou informatiku začal starat, tak z velké části neexistovala. A vlastně to, co studují studenti teďka v rámci jednoho programu, tak já jsem musel vystudovat v rámci dvou samostatných programů před tou dlouhou dobou, kdy jsem začal studovat. Takže historie a moje pozadí znalostní, studijní je takové, že mám aplikovanou informatiku vystudovanou z fakulty informatiky a podnikovou ekonomiku a management z ekonomicko-správní fakulty, kde jsem pak i si dodělal doktorát. Kromě toho, protože nemám úplně rád to, když řeším věci nebo ty věci, které zkoumám a které učím, takže znám od stolu z knížek a článků, tak pokud mám čas a pracovní a osobní činnosti mi to dovolí, tak tu a tam dělám i konzultační činnost, která se většinou zabývá vytvářením procesních analýz nebo inovací procesů a informačních strategií. A kromě toho se ještě věnuju profesně právě oblasti investic nebo posuzování investic do IT a řízení znalostí, což je jedno z těch témat, které máte zařazené v bloku expertů a ke kterému se tady nějakým způsobem budu vyjadřovat já. Vzhledem k tomu, že nerad kážu dlouhou dobu něco, co nemusí být nutně stravitelné pro úplně kohokoliv, tak mám rád interaktivitu. A první interaktivita, kterou za chvilku spustím, tak proběhne ve slajdu. A v tom slajdu bych rád, až to spustím, zatím se tam můžete přihlásit, tak já byste mě vyplnili nějaké otázky. Já si to tady musím ověřit. Najít slide, ve kterým to mám tak. Na konci toho našeho dnešního setkání bude prostor pro otázky, diskuzi, odpovědi. A já bych rád, abyste mě přes to slajdo se snažili pokládat otázky i průběžně. Já se vždycky do toho podívám a pokusím se vždycky na konci nějakého malého bloku informací, který vám chci předat, na ty otázky podívat a když tak se k některým vrátit nebo na některé se zaměřit a odpovědět vám na ně. Takže se nebojte otázky pokládat. Preferuju Slido, protože, jak jsem říkal, organizátorka, nemám úplně rád, když mě pípá Teams během toho, když mluvím. Takže prosím o otázky přes to Slido. Jenom bych rád, aby mě když tak někdo potvrdil jakýmkoliv způsobem, který ho si všimnu, že se do toho Slida dostanete a je pro vás přístupné. Jsem tam. Super, moc krát děkuju. Můžu už zrovna teda psát ten dotaz? Určitě. Tak jo, díky. Já aspoň uvidím, už se tam někdo napsal dotaz, že funguje, tak výborně, tak i do pokládání dotazu funguje, takže až ho položíte, tak já ho uvidím. Tak a mezi tím budu pokračovat v tom, co mám připravené. Tak, dnešní program není nějak složitý. První, nevím jestli polovina, ale první část se bude věnovat kontextu řízení znalostí. Bude to takové rychlé letem světem, abyste byli schopni vidět a rozumět tomu, co pak v rámci velmi malého, jednoduchého workshopu si zkusíte udělat, abych pak měl i lepší představu, jak zacílit ten obsah
konkrétní tomu, co vy potřebujete buď to slyšet, nebo o čem potřebujete přemýšlet. Je vás tu hodně, kdyby vás bylo 5, 8, 10, tak bychom mohli pracovat jinak, ale je vás tu hodně, takže jsem zvolil tenhle přístup. No a předtím, než se vyjádřím k tomu kontextu, tak pro vás mám připravenou první strukturovanou interakci a ta bude spočívat ve třech otázkách. Já je vždycky v tom slajdu pustím, tak předpokládám, že je potom uvidíte. A kdyby někdo minul číslo do slajda, tak je tady znovu na dalším slajdu. A zajímají mě vaše zkušenosti nebo to, jak vy sami vidíte to, o čem se tady dneska budeme v krátkosti bavit. Čili první otázka otevřená se bude ptát na to, co je pro vás znalost a nechci učebnicovou definici, nic takového. Chci, abyste mě tam napsali, jak ten pojem, jak ten koncept vnímáte sami pro sebe. Potom druhá otázka, kterou pustím záhy, až si vyhodnotíme tu první, bude o tom, proč je důležité znalosti sdílet a případně jak. Čili já pustím tu první otázku, až se mě na ní sejde několik odpovědí, tak zkusím ty odpovědi nasdílet. A potom pustím další, až si to prodiskutujeme a probereme. Takže pouštím a uvidím, jestli bude fungovat. Výborně, tak v té rychlosti, kdy si procházím to, jak to intuitivně chápete, tak tady nevidím žádný zásadní miskoncepce toho, že byste aspoň na té intuitivní rovině nerozuměli, co to ta znalost je. Takže super. A já se zkusím přesunout na druhou otázku a to, jak ty znalosti sdílet. Takže pokud zase můžete zkusit napsat, jak podle vás jdou znalosti sdílet, které jste buď to získali, nebo jak byste je získali od někoho, kdo je s vámi sdílel, tak budu rád, abych si dokázal udělat představu o tom, jak mám dál ten výklad vést.
Tak skvěle. Tady už to začíná být zajímavé v tom, že když je moje vystoupení nazvané, jak sdílet znalosti online, tak to, co píšete, tak jsou většinou věci týkající se ústně osobní interakcí. Samozřejmě je tu i komunikace online, asynchronní komunikace skrz dokumenty, ale většina z vás praktická zkušenost a takže většina z vás se vyjadřuje spíš k takové té, nechci říkat, přirozené podobě, v jaké aspoň se interagovalo předtím, než přišel internet. Ale intuitivně vás aspoň z toho rychlého vyhodnocení napadne první věc osobně nějakou interakcí. Což už působí ten první problém, ke kterému se dneska dostaneme. A to je právě to, že to online prostředí má pro sdílení znalostí poměrně limitující prostor. Neříkám, že to nejde, ale má to určité své limity. Takže strašně děkuji, že jste takhle aktivní. 32 odpovědí je super. A teď jsem přešel na třetí otázku, která spočívá jenom v jednoslovné odpovědi. A ta otázka je zaměřená na to, proč je podle vás důležité sdílet vlastnosti. A chci teda jedno slovo, takže to teďka zapnu a budu zvědavý na to, co se dozvím. Zeptám se ty vlastnosti, jako myslíte ve vztahu vůči té informaci, nebo jako vlastnost čeho? To je překlep, to má být znalosti. Za to se omlouvám. Tak to pak dává trošku jiný smysl. Díky. Dává, no. Za to se omlouvám, ve slajdu to mám správně a... Ale ve slajdu to mám špatně, takže za to se omlouvám. Mají to být znalosti. Ale koukám, že ten překlep většina z vás přehlídla a stejně odpovídá na znalosti, takže děkuju, že umíte improvizovat. Tak, zatím nejvíc vyhrává rozvoj, vzdělanost, pokrok, evoluce, informovanost, učení, přežití a s tím se určitě ztotožňuji. Takže asi tuhletu krátkou interakci bych shrnul tak, že víceméně jsme na stejné lodi. A taky z části vidím, že tím, že vám tady budu říkat o tom, co to znalost je, tak asi toho moc před váma nevyhraju. Takže doufám, nebo budu se snažit ten začátek spíš proletět rychleji, abych tady neopakoval něco, co už bylo xkrát napsané a velká část z vás to evidentně tomu rozumí, chápe to a zkusím se pak zaměřit na tu druhou část toho výkladu a potom určitě na tu praktickou část, protože tam můžeme mnohem víc nebo na základě toho, co víc dělíte, diskutovat o tom, abych byl vám třeba schopný lépe předat nebo konkrétněji předat to, jak to třeba v tom online prostředí dělat jde. Tak, já se ze slajda zase přenesu do připravené struktury své prezentace.
Začnu s tím kontextem. Abychom si tu problematiku trochu konceptualizovali, tak je důležité se podívat na to, jaký je rozdíl mezi čtyřmi pojmy, které se dost často mezi sebou zaměňují. Jsou to data, informace, znalost, moudrost. A v literatuře, která se touhletou problematikou zabývá, tak najdete i pohledy na to, že tahle ta hierarchie nedává úplně smysl, že ta věc je mnohem složitější a že rozlišovat to takovýmhle vlastně černobílým z nějakého pohledu skoro dá se říct až informatickým nebo matematicko-definitorickým způsobem nedává úplně smysl. To je pochopitelně z určitého pohledu pravda. Na druhou stranu, pokud si nebudeme tu realitu trochu zjednodušovat, tak se kolikrát nemusíme mezi sebou domluvit. Takže to je jeden důvod, proč tady ten slide mám. A druhý důvod je ten, když se na to podíváme, tak je to, co se děje vlastně v momentě, kdy já můžu říct, že jsem získal znalost něčeho. No, definitoricky je to to, že jsem schopný aplikovat nebo rozumět význam nějaké informace. Ale když se nad tím zamyslíme, tak v čem se potom ta informace od té znalosti liší ve skutečnosti? Protože když se podíváte na reprezentaci té informace, tak vlastně to, že vám někdo popíše postup nebo recept třeba, tak v jednu chvilku to je informace, protože vy si to přečtete nebo se podíváte na video, jak nějaký recept, jak něco uvařit. Ale současně se z toho někdy nějak stane znalost. Tak byl by schopný někdo v rychlosti se vyjádřit k tomu, co podle něj nebo podle ní vlastně se tam stane? Když já si přečtu recept a jednu chvilku té informace, kuchařka je plná informací a najednou říkám, že z toho je vlastně znalost. Znalost je aplikovaná informace a navíc bych čekal, že znalost už pak jsem schopen reprodukovat i bez toho receptu. Když si přečtu recept, tak poprvé je to pro mě novinka. Od druhého vyzkouším a od třetího kola už to prostě jdu bez toho, aniž bych se díval do toho návodu. V té chvíli už to považuji. Jasně. Chce to někdo ještě doplnit nebo k tomu přidat svůj jiný nebo trošku odlišný pohled? Já bych samozřejmě řekla, že ještě je velice důležitá informační potřeba. Protože pokud tu informační potřebu nemám, tak to mě zůstává pouze jako informace. Pokud ji mám, tak ji uchopím a můžu to přetvořit na znalost. Jo, samozřejmě těch informací kolem nás je strašně moc a drtivou většinu ignorujeme nebo musíme ignorovat, protože by nás zahltili, takže přesně to, potřebuju to, nepotřebuju to, chci to aplikovat. Tak ještě někdo do třetice k tomu má nějaký svůj pohled? Tak pokud ne, tak já si tady udělám takovou trochu poznámku, protože potom je, není to úplně dichotomie, ale tahle ta problematika toho, co jsou informace, co jsou znalosti, se projevuje při řízení znalostí na jako vlastně konceptuálně paradigmatické rovině. No, a nebudu teda předbíhat a budu se jmenovat. Potom ta prezentace by měla být k dispozici, takže případně nějaký zajímavý zdroje nebo ty zdroje, z kterých část těch argumentů, které v prezentaci mám, vychází, tak si můžete projít, koho to bude zajímat později. Některý jsou starý, protože jsou to spíš seminální práce, některý jsou novější. No a jednou z těch prací je i text nazvaný The Nonsense of Knowledge Management. Takže vlastně striktně nebo z pohledu jedné části nejen akademiků, ale i jiných lidí, se tady vlastně nemáme o čem bavit a mohli bychom to zabalit a jít domů a říct, že vlastně znalosti se řídit nedají a nebo znalostní management vlastně existovat ani pořádně nemůže.
Když se podíváte vlastně na, nejsou to jediné definice, ale kdybyste se podívali na definice informačního managementu a znalostního managementu a udělali si komparaci mezi něma, tak vlastně zjistíte, že ten hlavní rozdíl je skoro jenom v jednom jediném slovu. Informační management je o řízení informací a znalostní management je o řízení znalostí. A ty procesy, které do toho řízení nebo během toho řízení se vykonávají a dělají, tak jsou v podstatě stejný. No, musíte to vytvořit, uložit, někam to poslat nebo přenést, teď mi vypadlo slovo, omlouvám se, přesunout, a nebo s tím něco uděláte, že to použijete. A ta odlišnost, způsobuje právě dost velký problémy v tom, že někdo vám řekne, že na co jsem narážel na začátku, když jste psali o tom, že nebo část vás sdílení informací, teda pardon, sdílení znalostí chápe spíš v té osobní interakční přímé rovině, a část to chápe i v té online rovině, kdy přenosu a sdílení znalostí může docházet i online. A na tom jsou vybudované úplně dva pohledy, které se dost často liší, a z mé zkušenosti na konferencích zaměřených na znalostní management se ty dva opačné, nebo ne úplně opačné, ale ty dva rozdílné tábory jinak velmi milých a distingovaných akademiků jsou schopné jako velmi intenzivně pohádat. Protože každá ta skupina se na to dívá z dost jiného paradigmatického pohledu. Ale než se k tomu dostaneme, tak jsem tu chtěl ukázat asi jeden z nejznámějších modelů nebo konceptů ze znalostního managementu od Nonaki a Takeuchiho. Je to Seci spirála a možná se jenom v rychlosti zeptám, buď to mě zvedněte ručičku nebo nějak zasignalizujte, jestli už jste o Seci modelu někdo z vás někdy slyšel, četl nebo se s ním setkal. Tak, zatím je ticho. Takže to nevypadá, že by někdo s ním měl, zkušenost nebo o něm slyšel, tak jsem rád, že aspoň možná něco nového jsem přišel s něčím novým. Ten model není založený na nějaké jako složité teorii nebo vědě a jde, ta spirála je přenesením matice 2x2 do trošku jiné vizualizace. Používá rozdělení znalostí na tacitní a explicitní. Tacitní znalosti jsou znalosti, které jsou tak trochu skryté, je těžké je verbalizovat, je těžké je popsat. A explicitní znalosti jsou právě ty, které si můžete opatřit tím, že si něco přečtete, nebo se podíváte na nějaké video, a nebo jdete na výuku do školy. A tady už začíná první problém, protože ta explicitní znalost zní velmi podobně jako informace. Čili celý ten model vlastně říká to, že dochází k transformaci tacitních znalostí na explicitní, případně na transfer explicitních znalostí nebo vytváření explicitních znalostí z explicitních. A z těch explicitních můžou vzniknout nové tacitní znalosti, které je možné taky nějak mezi sebou si vyměňovat a sdílet. A když trošku předběhnu, tak proces socializace, což je sdílení nebo vytváření tacitních znalostí skrz přímou zkušenost, tak to je to, co vám právě nebo řízení tohoto je to, co vám většina, nebo co vám ta jedna polovina těch lidí, kteří se zabývají znalostním řízením,
řekne, že to se do online prostředí v podstatě přesunout nedá, že to nejde pořádně řídit a děje se to ne úplně náhodně, ale je velmi komplikované celý ten proces řídit, ovlivňovat nějak ve velkém jako vlastně rozsahu facilitovat. A ta druhá část, hodně informaticky založená, vlastně pracuje hodně s předpokladem, že tacitní znalosti jdou externalizovat do těch explicitních a potom vlastně ty explicitní znalosti už s něma je jednoduchý manipulovat, protože je v podstatě můžou přehazovat lopatou, podobně jak můžete přehazovat lopatou písek. A tady vlastně vzniká ten první problém právě rozdílu mezi znalostním a informačním managementem a jestli vlastně vůbec něco jako znalostní management může existovat, aspoň v té podobě, kterou lze podporovat informačníma technologiemi. Tak, já se možná zastavím, jednak si zkontroluju, jestli vidím nějaký dotaz. Tak já teda zatím žádný dotaz ve slajdu nevidím. Tak jestli ho někdo pokládal, tak se asi někam ztratil možná. A pokud máte někdo dotaz v rychlosti k tomu, o čem jsem tady mluvil, nebo chcete něco třeba doupřesnit, tak se klidně si zapněte mikrofon, zeptejte se. Já si tímhletím chci jenom připravit nějakou společnou půdu k tomu, co potom se pokusíme udělat společně v rámci takového krátkého brainstormingu. Tak, žádný dotaz není, tak já nevím, jestli už jsem vám ztratil, nebo zatím je to všechno tak jasné, že není potřeba se vůbec ptát, anebo něco doupřesňovat. Tak v tom případě budu pokračovat. Tak, tady jsou zase nějaké zdroje. A to, co už jsem naznačil předtím, je právě to, že se můžeme setkat s těmi dvěmi pohledy. Jeden reprezentuje právě ten pohled Wilsona, který popírá nebo vůbec rozporuje to, že se znalostní management dá vůbec provozovat, že se znalosti dají řídit, že se to dá ovlivňovat. A to hlavně proto, protože ty znalosti vznikají v hlavách lidí. Ten proces není úplně jednoduché kontrolovat a z těch hlav lidí se velmi špatně ty znalosti vytahují. Já obvykle používám příklad tai chi. Ví někdo, co je tai chi? Nebo určitě asi velká část z vás viděla nějaký film, kde odjel do šaolinského kláštera nějaký hrdina, aby se tam naučil kung fu. A to je právě hezká ilustrace toho, jak není jednoduché něco, co nějaký sifu nebo právě mistr v kung fu studuje a ve všem se zdokonaluje celý život a není schopný o tom napsat příručku, jak se stát kung fu mistrem za 100 dní. A celý ten způsob, jakým se nejen tai chi, ale velká řada asijských bojových umění vlastně učí, je o tom, že vy se snažíte následovat a kopírovat něco, co dělá ten mistr. A ze začátku tomu většinou nerozumíte a on vám není schopný vysvětlit, proč. Nebo jako není jednoduché sepsat příručku. Musíte umístit ruku do takové pozice, kdy předloktí a paže má v loktu úhel 173,5 stupně a rameno je od těla v úhlu 45 stupňů. Jo, to takhle vlastně nefunguje, ani by to nešlo, protože ten, kdo to bojové umění ovládá, tak
tu svou znalost, tu kompetenci, nevnímá tímhletím způsobem. Pro něj je to něco, co není úplně schopný popsat, jednoznačně vám dát instrukce k tomu, abyste to byli schopni zopakovat. On to vnímá, může to vnímat nějak celistvě, o tom všem jsou potom i z části filozofické knížky, které to zkouší vysvětlovat. V Japonska třeba cesta samuraje a tak dále. Ale tu samotnou dovednost toho boje nebo obrany není jednoduché předat právě tak, že o tom se píšete manuál a ten, kdo si ten manuál přečte, tak to vlastně bude umět. A tohle je premisa právě těch, kteří říkají, že to řízení a sdílení znalostí, aspoň těch tacitních, tak jak jsou definovány, že to je něco vlastně jako pro nás skrytého, a to jsou ale ty nejhodnotnější znalosti, takže vlastně je možné. A pak tady máte ten druhý pohled, který je hodně ten technický, vychází hodně z IT a tlačili ho nebo přišli s ním i původně lidi jako třeba Prusak, Davenport a tak dál, kteří mají k tomu IT velmi blízko a berou celou tu vlastně problematiku hodně jako systematicky a říkají, že to možné je, že to, co jde uložit někam do databáze a skrz tu databázi pak ať už znalostní nebo jakoukoliv sdílet a že jde o ty informace. Čili v organizacích se potom tenhle ten problém přenáší do určité dichotomie mezi pojetím znalostního managementu z pohledu HR a znalostního managementu, a někdo právě říká, že to není vůbec znalostní už management, a že to je ten informační management z pohledu IT. Čili na ten znalostní management se můžete dívat z pohledu psychologie, vůbec toho, jak funguje kognice a další věci, to, co se nám děje v hlavě. A z toho pohledu IT se na to právě ti zúčastnění dívají z toho, že vlastně stačí to přenést do dokumentu, a když to převedu do dokumentu, tak mám vyhráno, protože už tu znalost můžu sdílet. No a právě se dostáváme k tomu, jestli to je znalost, anebo jestli to je informace. Takže se tak trošku točíme definitoricky v kruhu a vlastně se můžeme hádat o definicích těch pojmů. A k ničemu se nedobereme, stejně jako ti akademici na těch konferencích, kteří se tam hádají. A otázka je, co s tím dělat v té realitě. No? Co vlastně má organizace dělat, když má velmi zkušeného zaměstnance, který je v té organizaci 35 let a už má věk, aby odešel do důchodu a hrál si s vnoučaty, nebo chodil na ryby, nebo cestoval po světě. A té organizaci odejde člověk, který toho v hlavě má tolik, že to pro tu organizaci bude velmi velká ztráta. No, pravděpodobně třeba některé věci, které v té organizaci byly možné, nebo co ten člověk dělal, tak už tam nebude mít kdo dělat, protože má tu zkušenost takovou, že ho nikdo nenahradí a současně není schopný sepsat manuál toho, jak ty věci, které se učil 35 let, mají ti ostatní dělat. Čili pro tu organizaci je to pak velmi velká ztráta. No a může to být podnik, kde to stojí peníze, může to být nezisková organizace, kde to stojí nějakou efektivitu nebo schopnost pomáhat těm, kterým ta neziskovka pomáhá. Může to být stát, kde to je potom o nějaký veřejný nebo oplnění nebo kvalitě veřejných služeb a tak dále. Čili to je ten zásadní problém, na který by podle učebnic měl znalostní management být schopný odpovědět, a to je, jak v organizacích udržet tu znalost, jejímiž ale nositeli jsou ti lidé, protože neumíme někomu otevřít hlavu a ty znalosti z té hlavy vysát a někde uchovat. No, a aby jsem se dostal k tomu, k čemu bych se podle názvu dnešního vystoupení měl dostat, a to je to, jak to lze dělat online, anebo jak tomu používat, nebo jaké k tomu používat technologie. Nevím, jestli jsem vás
tím názvem nenavnadil, protože já nejsem schopný přinést nějaká jako ideální řešení a to, jak to dělat skvěle a bude to všechno fungovat, protože ono to tak bohužel nefunguje. Když dám jenom příklad, tak řada lidí, kteří se zajímají nebo kteří se věnují tomu, že radí podnikům, jak třeba zlepšit sdílení znalostí a nebo vůbec znalostní management, tak vám řeknou, že kolikrát jeden z nejlepších nebo jedna z nejlepších iniciativ znalostí a managementu je nákup kávovaru do kuchyňky. A to proto, že u toho kávovaru se potkávají lidi většinou v situaci, kdy si neví s něčím rady, kdy je něco trápí v práci, neumějí ten problém třeba vyřešit, tak si řeknou, že se půjdou projít, dají si kafe a třeba něco takového napadne. No a když někoho u toho kávovaru potkají, tak obvykle si začnou stěžovat, co jim nejde. No a ten člověk může třeba mít nápad, jak ten problém vyřešit, nebo se někdy s podobným problémem někdy potkal v minulosti, anebo zná třeba Zuzku nebo Frantu z nějakého jiného oddělení, který o něčem podobným mluvil a tomu danému člověku doporučí, že OK, tak prostě zeptej se Zuzky nebo zeptej se Franty. A teď je otázka, jak tenhle ten kávovar nahradit online nebo nějakou technologií. A potom během té aktivity, kterou pro vás mám připravenou, tak si to můžete se zkusit zamyslet nad tím, jak to udělat a pak se můžeme o některých řešeních pobavit o tom, jestli to je dobrý nápad, jestli to je špatný nápad. Tady tenhle ten obrázek, aby jsem se vrátil k tomu, co tady mám, tak vlastně, když se vrátím zpátky, tak on si vzal tuhletu spirálu nebo vůbec vlastně ty čtyři procesy, externalizaci, kombinaci, internacionalizaci a socializaci a zkusil k ním nebo ten výzkum se k ním zkusil přiřadit jednotlivý nástroje, kterýma to jde. Co tady zatím je, tak není úplně zajímavý, ale podtrhuje to právě to uvažování toho IT světa o tom, co a jak se v rámci znalostního řízení dá technologiemi podporovat. A jak vidíte, tak to, co se děje s tou tacitní znalostí, tak tady k tomu nic jinému není a to, co se děje tady, tak oni tvrdí, že jde ukládat, což logicky jde, protože když tu tacitní znalost externalizujete a jste schopný k něčemu ten manuál napsat, tak už ho můžete dát kamkoliv. Můžete na základě toho manuálu dělat instruktážní video, můžete na základě toho vytvořit chatbot, můžete o tom natočit nebo udělat nějaký podcast, můžete z toho udělat obrázky a cokoliv dalšího. Tak, to je to pro zopakování. Další text, ve kterém se určitě dozvíte něco dál o tom, o čem se tady budeme nebo bavíme, tak je článek, který napsali Alavi a Leidner, je určitě odkazovaný ve zdrojích. A ten článek může sloužit pro vás i jako dobrý rozcestník, protože je to stará přehledová studie, takže jako dobrý rozcestník pro následující výzkumy, který se problematice něčeho, čemu se říká knowledge management systems, věnoval. To je pojem a termín, který je zaměřený, nebo který vlastně odpovídá technologiím, které se používají pro podporu znalostního managementu. A tady v této tabulce je zachycená situace, sice poplatná roku 2000 nebo kolem roku 2000, ale ono se to v zásadě technologicky až za stolik od té doby nezměnilo. V tom výzkumu se snažili ke čtyřem znalostním procesům, vytváření znalostí, ukládání znalostí, předávání znalostí a aplikaci znalostí, sepsat a analyzovat, jaké nástroje se k tomu můžou hodit. Nástroje pro vytváření znalostí těch tolik není, protože vytvořit z ničeho něco jenom pomocí technologie je těžký.
Čili buď to vám ta technologie pomáhá s procesem učení se, což jsou různý learning management systémy, jestli znáte, pravděpodobně znáte Moodle a další. A potom můžete v rámci datové analytiky a dolování v datech si pomoct k tomu, abyste třeba viděli něco nového nebo se něco pochopili. Já bych tomu ještě třeba přidal simulační nástroje, které vám taky pomáhají vlastně pochopit chování nějakého systému, což vám právě vytvoří znalost. Co se týče ukládání, tak tam je asi IT podpora nejrozšířenější, ale zase znova opakuju, je to zaměřené především na explicitní znalosti. To jsou různé na databázích založené znalostní báze. Můžete si to představit jako asi pro vás nejbližší je Wikipedie, takže vlastně ty nástroje, pokud někdo třeba nezná nebo neví, jak nevypadá Confluence, tak vlastně tyhle ty nástroje jsou velmi blízké něčemu, co vypadá jako Wikipedie. Je to jednoduše editovatelné stránky skoro kýmkoliv, kde je vidět historie změn, dá se to případně, dá se tam hodnotit, jak je to pro koho přínosné a tak dále. A samozřejmě to, jak ukládat dokumenty a v jaké formě ty dokumenty ukládat, je velmi, nebo těch nástrojů je velmi mnoho, ale asi se, nebo ne asi, ale určitě se jako mezi sebou nějak zásadně neliší. No, jestli máte Wiki nebo tu znalostní databázi vybudovanou na Microsoftím OneNoteu, nebo na té Confluence, nebo na čemkoliv jiným, je vlastně jedno, důležitý je, jakým způsobem to používáte, jakým způsobem do toho ten obsah plníte. Co se týče sdílení anebo přenosu znalostí, tak IT technologie nebo ten online svět vám je schopný imitovat vlastně interakci. Já se nechci úplně ve velkým pouštět, abych nespotřeboval moc času do toho, jestli by to, co tady spolu řešíme, fungovalo lépe, kdybychom všichni byli v učebně, anebo jestli tohleto, tenhle ten formát je plnohodnotná náhrada toho, co by v té učebně fungovalo. Do učebny byste se možná třeba všichni nedostali, někteří byste to nestihli, já bych to pravděpodobně v tomto týden taky nestihl, protože jsem jenom 5 minut předtím, než jsem se připojil, skončil výuku tady na mé fakultě, takže než bych se na filozofickou fakultu přenesl, tak by to trvalo asi díl. Takže to, čem chci, nebo co tady chci říct jako argument pro to, proč ty IT technologie jsou náhražka, není o tom, že něco nepřináší. Ale když se vrátím k tomu tai chi, kdybych vás chtěl učit tai chi online, tak by to nějak šlo, ale určitě by to bylo mnohem složitější, než kdybychom se potkali někde fyzicky. Já jsem vás jasně viděl ne v 2D prostředí, ale naživo vlastně v 3D prostředí a byl jsem schopný vlastně vám případně i s nějakou rukou nebo polohou těla manipulovat, což na dálku nemůžu. A technologie nějakých avatarů a vlastně tak pokročilé virtuální reality, ve které by to šlo zatím ještě úplně v produkčním stavu tak, abychom to mohli velmi hladce a jednoduše používat nyní. Třeba se to rozvine tak rychle a do takové podoby, že už to bude skoro takové, jako kdybychom se setkali někde v parku a zacvičili si tai chi tam. Ale má to své limity. No a poslední je aplikace a tam už je to takové hodně problematické, protože co vám ty technologie jsou schopné vlastně umožnit, tak je to, že vám tu znalost pro tu aplikaci trošku zprostředkovávají. Ono to trošku souvisí s ukládáním těch znalostí,
Ale teďka potřebuji chvilku možná přemýšlet, jestli ze školního prostředí jsem vám schopný dát příklad nějakého workflow anebo automatizace nebo poloautomatizace procesu. Ale tak zkusím to, pokud byste náhodou nechápali, tak se ozvěte a když tak se doptejte. Tak a ten příklad. Tak možná podání nějaké žádosti ohledně studia, třeba žádosti o neopakování předmětu třeba. To, že to je poloautomatizované nebo automatizované, tak znamená, že do podoby toho procesu někdo vlastně vložil znalost toho, jak ten proces postupuje, jak funguje a co je případně v tom každém kroku nutné udělat. Pravděpodobně potřebujete vyplnit nějaký formulář a pokud u toho formuláře u každé kolonky je nápověda, co se tam zhruba má uložit, tak je to z části vlastně uložení té znalosti do toho ISOvého systému. No, v podnicích máte, nebo v podnicích, obzvlášť těch větších nebo organizacích, které mají dostatečně velké množství finančních prostředků, tak fungují systémy, kterým se říká, nebo které se zkracují na BPMS, což je Business Process Management Suites, anebo Case Management Systémy, které si právě můžete představit v případě třeba pojišťovnictví. Ti lidi v pojišťovně většinou řeší to, že někomu někdo měl havárii a potřebujete tu škodu nějak ohlásit, potřebujete k tomu vyplnit potřebné věci a potom to v té pojišťovně zpracovávají. Akorát, že ta nehoda může být každá trošku jiná a ke každé nebo k některým nehodám potřebujete nějaké dokumenty, k některým potřebujete zase jiné dokumenty. No a ten systém vlastně na základě toho, že ta pojišťovna už podobných případů řešila třeba 60 tisíc, tak ten systém je schopný tomu zaměstnanci v té pojišťovně, který tu škodu řeší, vlastně doporučit a nabídnout, jaké všechny dokumenty a koho všeho by měl kontaktovat, protože asi je pravděpodobně potřeba kontaktovat policii a mít nějakou zprávu, případně z vyšetřování z té nehody, kontaktovat účastníky té nehody, pokud tam bylo něco, nějaké zranění, tak asi pravděpodobně kontaktovat pojišťovnu, zdravotní ohledně záznamu toho zranění a tak dále. A vlastně ten systém na základě algoritmu strojového učení je schopný vlastně tomu člověku doporučit, jaké dokumenty si má obstarat a případně kde si má obstarat nebo od koho. Čili tady nám to IT pomoct může, ale samozřejmě zase jenom do určité míry, no, protože nebude to fungovat tak, že toho člověka v pojišťovně může nahradit skoro kdokoliv z ulice, kdo tomu nerozumí, kdo nemá žádné znalosti a kompetence a ten systém vlastně to udělá za toho člověka z ulice. Takže to je asi v krátkosti k těm technologiím, které můžou podporovat procesy v rámci znalostního managementu a zejména sdílení znalostí. Tak já to mám připravené asi ještě, teďka je nefunguje připínání, nějaký poslední slajdy. Ten poslední možná nechám být a zůstanu ještě tady. Spousta z vás nástroje, které se pro podporu znalostních procesů používají, zná. Určitě znáte Microsoft Teams, protože v tom teďka vysíláme. Ale třeba dalším příkladem může být Slack, který se používá pro komunikaci v podnicích a z části ke sdílení nejen informací, ale potom i znalostí, které z těch informací logicky jsou tím používání odvozované. O té znalostní bázi už jsem mluvil, typicky se používá hlavně
prostředí, kde je někde někdo nebo se dělá nějaké IT, tak se používá Confluence od společnosti Atlassian, ale můžete k tomu používat třeba OneNote od Microsoftu. No a ta třetí odrážka, kde je taková trošku kryptická zkratka ECM nebo DMS, což je Enterprise Content Management, anebo Document Management System, tak asi od Microsoftu znáte SharePoint a ta funkcionalita těch nástrojů, nebo třeba někdo zná Dropbox a další, tak je založena na hlavně dokumentech, řízení vlastně životního cyklu těch dokumentů, vyhledávání v těch dokumentech, verzování dokumentů a tak dále. A to všechno může pomáhat jak s ukládáním, tak s dílením znalostí, ale znova podotknu, je to spíš pomocná nebo pomocný nástroj, než aby to bylo něco, co za nás sdílení a vlastně přesun a distribuci těch znalostí vyřeší. Tak. Já teď nevím, protože od vás nemám moc zpětné vazby, co třeba chatbot. Je to vhodný nástroj pro sdílení znalostí. Na to odpovím posléze. A nevím, protože vždycky takovéhle podobné přednášky, občas když jsem o ně požádaný, tak jsou z mého pohledu problematické, protože do třeba té hodiny na to, abych nám zbyl čas na něco praktičtějšího nebo trošku interakčnějšího, nezbývá nebo se tam nedá nacpat spousta věcí. Bylo mi i řečeno, že spousta z vás má jakoby různý background toho, co máte za sebou, takže o to hůř se mi cílí ta úroveň toho, co a v jaké formě potřebujete slyšet. Takže já teďka otevřu krátký prostor pro upřesňující nebo dotazy, které budou cílet na větší detaily, pak odpovím během toho na ten chatbot a zkuste se zamyslet, jestli se mě na něco chcete zeptat nebo něco dál rozvést. Může to být i klidně nějaká fakt jako podrobná věc, protože tím, že je vás hodně, tak se mě špatně cílí na to, jak to přesně pojmout a potom bychom se zkusili přesunout na tu interaktivní aktivitu, která snad poskytne dostatek podkladů pro následnou diskuzi. Tak, k tomu chatbotu. Jestli to je vhodný nástroj pro sdílení znalostí. Určitě může být, jako skoro cokoliv, ale pochopitelně záleží na tom, jak se to pojme a hlavně kdo a čím toho chatbota plní, vytváří a nastavuje. Čili znova, ale se tady zastavím u toho, že v momentě, kdy jste schopni ty znalosti externalizovat, čili jste podle toho frameworku z těch tacitních znalostí, aspoň z části z nich vytvořit ty znalosti explicitní, čili je možné z nich udělat nějaké instrukce, manuál, text s nějakou strukturou, tak ten chatbot vhodnej být může. No? Já, co mám zatím zkušenosti s chatbotama, lightskýma, nebo jako spíš uživatelskýma, žádnýho jsem nevytvářel, tak je to takový, že je to s něma někdy těžký. A vyrazit z nich někdy jako vhodnou odpověď na otázku není vůbec jednoduchý. A samozřejmě spousta těch chatbotů, které existují, tak jsou hodně jednoduchý. A když přidáte čas těch lidí, kteří ho vytvářejí, plus peníze na technologie a máte vhodnou trénovací množinu, abyste na to mohli pustit nějaký algoritmy umělé inteligence a strojového učení, tak to může dávat větší smysl. Ale tady se bavíme asi o trošku jiných nákladových řádech nebo toho, co je schopný IBM udělat s Watsonem a co jsme schopní my si udělat na koleni v nějakým chatbotovým designéru. Takže určitě prosazuje se to víc a víc, ale má to samozřejmě svoje limity, které právě spočívají v tom, co do toho chatbotu nalijete. A je to stejný jako ze znalostní databáze. Jo, co do té znalostní databáze, jako někdo dá, se píše na základě třeba nějakých poučení z chyb, tak to tam bude.
A pak záleží, jakým způsobem a kdo je schopný to z té znalostní databáze vytáhnout. Jo? Protože když vám někdo bude jenom někde plnit nějaký stránky s popisem problémů, který kdo kdy vyřešil, tak je to A, ale to B je, aby se k tomu ostatní jako velmi hladce a pohodlně dostali. A když budete plánovat nový projekt, třeba vytvoření nějaký události, nějaký konference, a ve vaší společnosti už tu konferenci nebo se vytvořilo 60 nebo 160 konferencí, tak jak najdete tu konferenci, která už proběhla a z který by se vám hodily zkušenosti ohledně jejího plánování. Jo, pokud ta konference se děje každý rok stejná, tak je to jednoduchý. Ale pokud jste dělali konferenci pro, nebo jste dělali z těch 160 45 konferencí jako pro lékaře a s tím a neděláte nějakou znova každý rok, tak kterou z těch 45 si vlastně vyberete, nebo kde najdete ty informace o tom, že tam byly nějaký problémy, na který je dobrý být upozorněný předtím, abyste tu chybu neudělali znova. No. Takže ta struktura těch znalostí, který byl někdo schopný nějak zachytit a schopnost tu strukturu, tu taxonomii třeba těch znalostí nebo ontologii přenést, ať už do chatbotu nebo kamkoliv jinam, tak to je to stěžejní a to je podle mě to, co je na tom nejsložitější a nejdůležitější. Tak já nevím, jestli jsem odpověděl jako nějak smysluplně na otázku, ale když tak se doptejte. Tak máme tady další otázky, tak jsem za ně rád. A další otázka, setkal jste se ve své praxi konzultanta s nějakým opravdu špatným způsobem sdílení informací v organizaci, co byste rozhodně nedoporučil? No, tak já mám víc té špatné praxe, než té dobré praxe, no. Tak o té jedné špatné praxi už jsem mluvil a to třeba může být to, že podporujete nebo vlastně motivujete zaměstnance k tomu, aby ty svoje znalosti sdíleli jinýma slovama, aby je někam ukládali, jo. A to jsou pak právě ty znalostní báze, ve kterých máte třeba jako 850 článků nebo nějakých popisů problémů, ale nikdo v nich nic nenajde. No, když lidem řeknete OK, když máte, tomu pojmu se v angličtině říká lessons learned po projektech, tak když se vám tam něco nedařilo a vy jste to vyřešili, tak to sepište, napište to do znalostní do Confluence a bude to tam a předpoklad toho, že si to každý pak najde před tím projektem, tak je strašně lichá, to nefunguje. Čili ta dobrá praxe by pak měla být ta, že se tomu někdo věnuje a někdo je schopnej ty znalosti, které v té, nebo ty záznamy, no, to nemusí být nutně jenom jako nějaká jako problém s zapojením neochotného zákazníka do projektu nebo něco takového. Takže to můžou být i nějaké jako profesní nebo interní blogy nebo další vlastně obsah, který někdo může interně tvořit. Tak to, co by pak na tohle měla být dobrá praxe, je to, že tomu, jak jsem o tom mluvil, dáte strukturu. Že tam je někdo, kdo se o to stará. A to samozřejmě stojí buď to, ten, jako ne buď to, ale to stojí čas, respektive peníze někoho, kdo se o to stará. Protože vy, co potřebujete, je, že když někde v nějakém systému zakládáte nebo vytváříte třeba kartu nebo profil pro nový projekt, takže vám ten systém sám vyhodí rovnou doporučení nějakých 5, 6, 7 vlastně projektů, které pro vás můžou být zajímavé, abyste si je v rychlosti prošli a zjistili, co před váma někdo něco jiného dělal. A všimli si třeba, že dobře, tak tady oni vyřešili tenhle ten problém, tak já si na to dám pozor a už při plánování toho projektu se budu snažit třeba jako riziko toho, že by to mohlo takhle se vyvíjet nebo skončit, nějak limitovat nebo eliminovat právě na základě těch postřehů a rad, který tam měli. Tak to je jedna věc. Druhá věc, která mě teďka v rychlosti napadá, ta je spíš o komunikaci a třeba to tolik nesouvisí ani se znalostmi, spíš jenom s informacemi, tak je vlastně velké množství různých komunikačních kanálů. Jo, nedávno jsem něco řešil s podnikem a to spíš byla debata, kdy
V tom podniku část lidí funguje přes Microsoft, část funguje přes Skype, který používali dávno předtím, než byl COVID, část komunikuje přes e-mail a část, jestli to neříkal, přes Microsoft Teams a někdo radši zvedne telefon a tomu kolegovi zavolá. Což pak znamená, že když ty lidi mají spolu spolupracovat, tak vy se nedoberete žádný historie té komunikace, protože když Franta s Maruškou si radši volají, Pepa s Vlastíkem to řeší v Teamsech a dívej se, že Franta s Maruškou o tom neví a Artur ještě jako všem píše hromadný e-maily, tak to je přesně příklad jako špatné praxe, která je hodně častá. A potom vzniká chybám, opomenutím, vlastně nepochopení mezi lidma, někdo zapomene něco udělat a tak dále. Dobrá praxe, která se většinou nikomu moc nelíbí, je, že prostě někdo přijde, bouchne do stolu a všem ostatním nařídí, co se bude používat. Což má negativní dopady na to, že ti lidi, kteří to neumějí používat, tak se to musí naučit používat, což znamená, že jsou buď to málo produktivní nějakou dobu, nebo se jim musí zaplatit nějaké školení. Takže to je druhý příklad a nevím, jestli mě napadne ještě nějaký třetí takhle v rychlosti příklad. No, ještě možná k tomu dodám, že všecko má svou mez. Zase zaznamenávat úplně všechno a stěžovat vlastně lidem jako relativně jednoduchou práci tím, že ovšem budou všude vytvářet záznamy, aby byla všude ovšem historie, ať už je to komunikace nebo předávání jako nějakých složitějších informací, dokumentů a tak dále. Tak může být kontraproduktivní, protože ti lidi pak ve skutečnosti nebudou dělat tu svou práci, ale budou se řídit těma politikama a nařízeníma o tom, jak ta komunikace má fungovat. A což se i týče třeba nějaké trošku jako někdy bezpečnosti, když samozřejmě bezpečnost není radno podceňovat, ale jako je to vždycky něco za něco. Jo? Čím víc pravidel a systematizace vlastně a směrnic a těchto těch věcí i v té komunikaci a předávání a nakládání s informacemi uvalíte, tak tím méně to bude flexibilní a tím víc ti lidi budou jako se nějak snažit do toho systému jako nadspát a přestanou dělat vlastně ty věci, kvůli kterým tam jsou. Asi prozatím v tomhletom tématu vyčerpal, takže se přesunu, když tak jako stejně jako s tím odkazem nebo dotazem předtím, pokud se chcete na něco doptat, tak se určitě doptejte. Jo, tady je jedno spíš, není to dotaz, ale já se to pokusím rozvést. Což je asi hezký příklad vlastně ukládání znalostí, respektive jejich transferů. Ten dotaz nebo ta poznámka je o tom, že Microsoft vlastně má možnost Power Virtual Agent, pro který nepotřebuje uživatel žádný programovací znalosti. To je trend, který se prosazuje vlastně ve vývoji softwaru nebo v kódování, v programování už vlastně od té doby, co jsem začal nebo co jsem tu aplikovanou informatiku studoval a co jsem někdy před dlouhou dobou programoval. A já nevím, jestli tady někdo z vás programuje nebo aspoň třeba vytvářel někdy nějak webovky, ale jestli nejste asi staršího ročníku, tak možná už z vás nikdo nikdy nepsal jako čistě kód, vlastně jako písmeno po písmenku. Dneska spousta toho programování už nespočívá v tom, že byste psali kód, ale spíš vlastně jako vytváříte věci myší, skoro až. A to je velký posun, protože za mě pro představu je to, jak dlouho to je to nějakých asi už 15, 16 let, 17 let, kdy jsem začal programovat a
jako ten největší high-tech, který v case systémech na podporu programování byl, že to za vás doplňovalo automaticky některé příkazy, že jste je nemuseli psát celý. Dneska díky různým knihovnám, kontejnerům a dalším věcem jste schopný skoro si jako většinu nebo velkou část funkcionality něčeho tak trošku vlastně jako rukou natáhnout do sebe a poskládat si to vlastně z části vyšší. To samozřejmě neznamená to, že dneska už teďka může zase programovat úplně každej a je to jenom o klikání a tahání myší, ale ten rozvoj, který se v tomhle tom udál, tak je fakt velký. Jo, a v těch právě nástrojích, který vám tyhle ty věci umožňují, tak je uložená poměrně velká nebo poměrně velké množství znalostí. No, protože předtím někdo musel samozřejmě programovat bez toho a tu dobrou praxi, kterou při tom programování, při vlastně vytváření kódů, ale i při používání různých funkcí, které tam jsou, tak vlastně vložil do toho nástroje. Má to velké výhody, protože vy se nemusíte učit všechnu tu expertízu, kterou se museli naučit ti, co to vytvořili. Je tam samozřejmě nevýhoda toho, že oni nejsou neomylní, nejsou geniální, nedokážou i ten case a chování a podporu toho caseu vymyslet na 100%. A v momentě, kdy se na tohleto začnete zase někdy ve velkým spolíhat, tak to má zase svá další rizika. Ale obecně to zvyšuje produktivitu, snižuje to bariéry kompetenční nebo znalostní pro vstup do toho odvětví, takže vlastně jste schopný mít víc programátorů, který jsou produktivnější. Takže za tu poznámku děkuju. Tak, je tady otázka, jestli jsou důkazy o tom, že firmy investují, a já si možná přepnu, nevím, proč mě to nenapadlo dřív. A si přepnu prezentaci do toho, abyste ty otázky viděli, a já jsem to tady nemusel jako cvičená opička sám po sobě číst. Tak. Mluvím tady o té vrchní otázce. Začnu trošku ze široka. Celá problematika hodnocení přínosů, sdílení znalostí nebo knowledge managementu je strašně problematická, protože vy se snažíte hodnotit něco, co skoro samo o sobě nejde nějak vlastně jako skoro operacionalizovat. Když dám příklad, díky dobrému sdílení znalostí vy třeba neuděláte chybu u toho, že ten projekt špatně naplánujete, čili třeba ten projekt stihnete včas, ale vy nejste dopředu schopní vůbec odhadnout, kolik takových projektů bude. A nejste schopní ani po tom, co třeba někdo ten projekt plánuje, a řekne si, OK, tady Franta před rokem dělal podobný projekt, vyskytl se tam takovýhle problém a teda já si na to budu dávat pozor a zkusím to naplánovat tak, aby s tím problém nebyl. No. Jenže vy po tom projektu nejste schopný říct, OK, tak kdybych to neudělal, tak by ten projekt možná jako ten problém by se tam nevyskytnul, nebo by to probíhalo třeba jinak a tak dále. Takže vy nejste schopní předem skoro vůbec, ani i po implementaci nebo po nějakým zavedení iniciativy pro znalostní management vlastně říct, v čem vám to všem pomohlo. Jo, pokud bereme, že znalostní management je nebo má největší přínos pro schopnost inovace a třeba strategického rozhodování v té organizaci, tak jakoby říct, že by mě tohleto nenapadlo v momentě, kdybychom nevytvořili nějakou iniciativu v rámci znalostního managementu, třeba nějaký stínování napříč oddělením a třeba, když si tady v rychlosti něco vymyslím, takže díky tomu mě to napadlo, anebo že by mě to napadlo díky tomu, že jsem tamhle jako s Martinem šel na pivo a o něčem jsme si povídali. No, to je to a tohle je strašně těžký. A pokud by to někoho zajímalo, tak vlastně je to celá problematika něčeho, čemu se říká intangible benefits a vůbec hodnocení intangible benefits.
Ty výzkumy, které se dělají, tak dost často jsou zaměřený na společnosti, které mají vlastně, jako jsou akciovky a mají akcie kotované na burze a vlastně se sleduje třeba oznámení nebo provedení nějakých iniciativ znalostního managementu a v nějakých časových řadách, jaký to má vliv na hodnotu té společnosti, což je velmi takový jako proxy měření, protože během toho času se děje spousta jiných věcí v té společnosti. A ano, jako asi i to, co by vás intuitivně napadlo, ten vztah mezi investicí do znalostního managementu a tím, že to má pozitivní přínos, jako existuje, jo? Ale je těžký, aby vám někdo řekl, jaký je. A má to jako pozitivní vliv na spoustu věcí. Abych ještě ale dodal kontext, tak vlastně ten znalostní management má spoustu podmínek a má spoustu, jak to ještě říct, má spoustu vlastně, no asi jo, nutných a dostačujících podmínek. A zase nemáme úplně čas se tomu věnovat jako dlouze, ale jenom třeba klíčová slova, tak jedním z klíčových slov je důvěra. No, protože tam takový hodně jako černobílej příklad. Když vy jste expert na nějakou věc, máte tu hlubokou znalost nějaký problematiky a jste jedinej nebo jediná v té organizaci nebo v té společnosti, no tak přirozená tendence je, nebo jedna z přirozených tendencí jako chování vašeho může být ta, že toho svého postavení budete zneužívat. No, tak když máte pravidelný pohovor s nadřízeným, tak řeknete, OK, tak já můžu odejít, anebo mě zvednete plata o tolik, protože víte, že jste nepostradatelní. No a cílem samozřejmě té organizace je z vás ty znalosti vytáhnout a někde uložit v té organizaci, aby když jako odejdete, nebo jako se s váma něco stane, nebo onemocníte, nebo se přestěhujete někam do zahraničí, tak aby tím vaším odchodem ta organizace neutrpěla. A nastavit vlastně organizační kulturu takovou, že ti lidi sami od sebe chtějí to, co umějí sdílet, předávat a tím vlastně tak trošku si snižovat vlastní moc v té organizaci, tak to není jednoduchý, jako nastavit tu kulturu tak, aby to fungovalo. Takže když nemáte vhodnou organizační kulturu, tak do toho znalostního managementu můžete sypat peněz, kolik chcete, ale vlastně to nebude mít žádný efekt. No, čili to je části odpověď na to, jak to funguje. A současně je to jedna z největších bariér, nebo další bariéra je velká investicím do znalostního managementu to, že když přijdete za finančním ředitelem a řeknete, OK, já potřebuju 1,5 milionu na tenhle ten IT, na tuhle tu IT, tenhle ten IT nástroj a potom potřebuju, aby třeba jednou za 2 týdny nějaká část, že, těch znalostních pracovníků v té společnosti třeba v pátek půl dne nepracovala a věnovala se třeba sdílení těch znalostí, že si prostě udělali nějaký workshop nebo budou mít nějakou třeba jednou měsíčně takovou jako krátkou interní konferenci, kde si právě budou vyprávět o nějakých těch problémech nebo o věcech, které jsou pro ně zajímavé a tak. No. A co vám na to ten finanční ředitel řekne? Že? Tak a co nám to přinese? No, kde ušetříte nějaký náklady nebo kde nám zvýšíte výnosy? Protože jako půl dne těch lidí je hodně drahý. Že? Vy jim platíte ten plat. A co nám to přinese? No a to je právě strašně těžký spočítat. Čili je problém vlastně se vůbec ve spoustě organizací dostat k tomu, aby někdo řekl, OK, nám nevadí, že to ten čas stát bude, anebo nám nevadí, že do toho budeme vlastně dávat peníze, ačkoliv nejsme schopní si spočítat, co nám to přinese. Takže tam důležitá nejen důvěra vlastně těch zaměstnanců v rámci té organizační kultury, ale to slovo je takový trošku přetížený, protože tam důležitá i důvěra vlastně to, že dává smysl se tomu znalostnímu managementu a sdílení znalostí věnovat. No.
pokud někoho zajímá teorie organizací, tak já možná do chatu, jestli můžu do chatu něco napsat, jestli to je někde chat. Asi to nemám, nebo teď nemůžu najít jedno. Tak doporučím a vlastně jeden asi z nejčastějších teoretických nebo teorií nebo frameworků, jmenuje se to Knowledge Based View, je to odvozený od Resource Based View, což je vlastně teorie nebo takový jako základní teoretický framework, který se tomu věnuje. Případně ještě další klíčové slova, které v tomhle to můžou být zajímavé, tak je vlastně jsou dynamic capabilities organizací a jedna z nich je třeba absorptive capacity té organizace. No, takže kdyby to někoho zajímalo, tak to jsou třeba směry, kterými se můžete dál ve vlastním studiu nebo zájmu o tuhletu problematiku, aspoň teda z akademického pohledu vrhnout. Tak. Snad jsem aspoň nějak odpověděl. Tak, já se tady možná půjčím tohleto, protože to je ten slide, který jsem přeskočil, protože jsem si říkal, že to pro vás nebude zajímavý a ono to evidentně zajímavý asi bude. Nebo aspoň se na to vyrojil dotaz. Tak, vypadá to, že dneska asi nebo že tu aktivitu nestihneme, protože dotazů je dost a jestli vás zajímají odpovědi na ty otázky, tak já se asi radši budu věnovat odpovědi na otázky, když to je vlastně iniciativa, která zešla od vás teď. Tak. Nevím, jak moc je to čitelný na vašich obrazovkách, ona ta tabulka je velká a je tam hodně informací a obsahu. A odpověď... Prosím? Dá se to přečíst. Jo, super, tak na některých si to můžete jako zvětšit a pak, až dostanete to PDF-ko, tak samozřejmě si to můžete zvětšit, jak chcete. Já to případně tady jako můžu zvětšit u sebe a ještě, abych aspoň ilustroval vlastně, o co jde. Nejen pro znalostní management, ale pro spoustu, aspoň teda v mém oboru, disciplín manažerských, ať už je to procesní řízení, anebo řízení kvality a projektový řízení, tak máte většinou něco, čemu se říká maturity models v angličtině, do češtiny asi se to dá přeložit jako modely vyspělosti nebo dospělosti. Nebo vlastně míra nebo úroveň rozvoje toho manažerského přístupu nebo disciplín. Obvykle mají 5 úrovní, případně nějakou nultou, kdy to neexistuje. No. A obvykle nebo logicky, když to je úroveň dospělosti, tak vy se vlastně pohybujete od jedné úrovně na druhou. A stoupáte po té pyramidě až na tu pátou, nejvyspělejší úroveň. Čili to, kdyby ta organizace chtěla s tím znalostním managementem začít, tak vlastně logicky by se měla dívat na ten první stupeň dospělosti. A tady je nějaký popis, jak vlastně se dá, nebo je, jako co ten první stupeň znamená. Čili nějaký obecný je ten, že vlastně tam není moc nějaký zájem formálně něco s tou znalostí v té organizaci dělat, nějak ji řídit, nějak se to vlastně neřeší. Jo, ty lidi jsou tam nechaný, vlastně nějak jako se to neřeší, nikdo o tom nemluví, nikdo o tom ani neuvažuje. A ten začátek je, že se o tom teprve vlastně jako už jenom to, že se o tom začne přemýšlet někdo jako z nejvyššího vedení, anebo třeba z pozice vedoucích týmů, nemusí to všechno přijít jenom ze zhora, může to přijít i ze zdola, tak o tom začne uvažovat. Ten průvodní jev toho začátku je taky o tom, že vlastně si tam toho nikdo není vědomý, nejsou tam žádný jako procesy popsaný, který by upravovali to, jak tu znalost vlastně zachycovat, případně sdílet, nebo jakoby znovu využívat, jo, to je o tom, o těch třeba lessons learned, o kterých jsem mluvil. A nejsou tam žádné technologie, nic se vlastně k tomu nepoužívá. Nebo ty technologie, které by se k tomu používat mohly, tam jsou, ale vlastně nikdo ani neví, že by se to k tomu dalo použít.
No a pokud teda ta společnost tím chce začít a přesunout se na ten vyšší, na tu vyšší úroveň, tak o tom musí vlastně vědět management, musí se jako o tom přemýšlet, zabývat se tím. A ty znalosti, které jsou důležité třeba pro provádění základních, nebo tady je napsáno rutinních činností, tak se dokumentuje. Jo? Čili máte nějaký popis té činnosti nebo popisy procesů, jak se co má dělat. Máte tam nějaký projekty pilotní a jak jsem říkal, nemusí to nutně tlačit management, ale může to třeba tlačit někdo ze spoda. Jedním z dalších nástrojů nebo pojmů ze znalostního řízení je něco, čemu se říká community of practice. Do češtiny to bohužel úplně dobře, nebo asi se to dá jako popsat jako nějaké zájmové skupiny nebo něco takového. Jsou to spíš neformální skupiny lidí, kteří třeba řešejí něco finančního, ale na různých odděleních. Jo? Nebo máte větší společnost mezinárodní, tak třeba vývojáři z jednotlivých poboček se nějak vlastně neformálně mezi sebou třeba online setkávají, nebo když jsou nějaké třeba firemní setkání jako mezinárodní, tak tam třeba jako spolu jako přednostně interagují. No? Takže už se tam jako tvoří jako od někoho nějaké pochopení a nějaká potřeba, že by to bylo důležité. A pak se to samozřejmě může nabalovat na sebe. No, že tam máte nějakou základní strukturu v té organizaci, která to znalostní řízení podporuje. No, že máte vůbec nějaké třeba vzdělávání v té organizaci, nebo někdo tam řeší vzdělávání a rozvoj kompetenční těch pracovníků, což je důležitý. No, že někdo řeší, co komu chybí k tomu, aby byl lepší vlastně v té práci, kterou dělá. Má se to podporovat. Jo? Není to tak, že no, ty nic neděláš, ty si tady jenom něco čteš, nebo jako ty furt schodíš někam na nějaký konference. Samozřejmě nemůžete, když máte pracovat, že jo, tak být jako každý týden 30 hodin na konferencích, pokud teda nejste nějaký obchodák, který na těch konferencích prodává. Jo? Ale není to o tom, že neexistuje. Máš pracovat a v pracovní době prostě se nebudeš vzdělávat, nebudeš jako prozkoumávat nějaký jako způsoby, jak dělat něco líp. Mluví se o tom, vlastně lidem se říká, co to vůbec znalostní management je, třeba nějaký základ, asi jako jinak trošku zaměřený, než co jsem tady na vás vychodil dneska já. Je k tomu i nějaká strategie, jsou tam individuální role lidí, který v té struktuře znalostního managementu figurujou, jsou tam nějaké pobídky, na to samozřejmě pozor, jak jsem říkal, když budete dávat lidem odměny za to, že něco někam napíšou, tak vám všichni budou něco někam psát, ale jako ta kvalita nebo ten obsah je možná pochybný toho, co tam kdo bude psát, když za to dostane peníze. Jo, takže peníze většinou ve znalosti managementu dobře nefungují. Co funguje, tak je třeba, když nějaký expert potom nebo někdo, kdo vlastně přidává nebo dává tu přidanou hodnotu v ukládání těch znalostí, tak dostane třeba ne takovou tu pochvalu jako zaměstnanec měsíce, ale když je třeba zase nějaká firemní akce, tak pokud ten člověk jako není zase nějaký velký introvert, tak tam má třeba nějakou krátkou přednášku o něčem nebo tak, jo? Protože to dost často ty lidi potěší víc, protože rozumí tomu, že ty jejich dovednosti, znalosti a kompetence jsou oceňovaný, jsou chtěný, jako někoho to zajímá. Jo? Přece jenom nejsme jenom jako lidi, kteří chcou jenom prachy a co nejvíc vydělávat, ale většinou, když pracujeme 8 hodin denně někde, tak to chceme dělat, protože nás to baví a něco nám to dává. Takže ty pobídky jsou i v tomhle tom. A takhle bych mohl pokračovat dál, jo? Čili nechci tady převyprávět celou tabulku. Ale pokud by to někoho zajímalo, tak ty knowledge management maturity modely jsou právě to, kde ty informace o tom, co ta společnost má dělat, můžete najít. Tak, já se zase teda přepnu k těm otázkám. A ještě teda možná, co podtrhnu, tak je to ta organizační kultura. Jo, vy prvně potřebujete, aby ty lidi
rozuměli a chtěli ty znalosti sdílet. Až pak teprve je důležitý jim k tomu dát ty prostředky, ty nástroje a pobídky a další věci. Ale první, co chcete, je, aby přesně jako chtěli, důvěřovali jako nějak jako vedení nebo tak a pak tím pádem to budou chtít i využívat a nebudete muset vlastně to tolik řešit na sílu, jako se v některých organizacích děje a pak to samozřejmě pochopitelně buď to funguje málo, anebo vůbec. Já se omlouvám, že to neberu po pořadě, vybírám si tak trochu ty otázky, které se mně hodí nebo líbí, ale tohle je dodatečná otázka na tu první. To je složitý a já se tomuhle tomu věnuju profesně, výzkumně, ne úplně přímo v oblasti čistě knowledge management, ale informačních technologií nebo investic do IT, což že jo, když se bavíme tady o tom, jak sdílet znalosti online, tak samozřejmě část těch investic jsou jako jdou i právě do těch nástrojů pro podporu znalostního managementu. A je to těžký. Ale zase to souvisí s tou organizační kulturou. No, můžete mít společnosti, které jdou fakt čistě po tom, že ten finanční ředitel chce tu excelovskou tabulku, kde má v jednom sloupečku ty náklady, v druhém sloupečku ty případný přínosy nebo ušetřený náklady, takhle to porovná a když mu to vyjde v zelených číslech, tak se do toho ty peníze investujou v organizaci a když to je v červených číslech, tak se to takhle smete ze stolu a ty peníze do toho nejdou. Takže jako z části je to o tom, jak je v té organizaci nastavená strategie a kdo tu strategii zohledňuje. Takže zase je to o té důvěře, je to o té intuici a já na to mám v podstatě celý kurz u nás na katedře, takže se mě těžko jakoby do 10 minut úplně zohlednit celý ten kurz, ale možná, jestli rozumíte trošku strategii organizačním, tak vy můžete mít strategii toho, že následujete ty lídry, anebo máte takovou tu inovační early adopter strategii. Jo, jakmile je něco novýho, nějaká zajímavá nová technologie, hnedka potom skočíme a zkoušíme přemýšlet o tom, jestli na tom nemůžeme postavit třeba inovaci nějakého produktu nebo služby, nebo nevytvořit úplně nový produkt nebo službu. A v takovýchto organizacích bude mnohem pravděpodobnější, že jim nebude vadit to, že tam nemají tu tabulku s těma nákladama a přínosama nebo výnosama nebo čímkoliv v penězích, protože rozumějí tomu, že tyhle ty věci se úplně takhle hodnotit nedají. Jo, vy jako ten early adopter nebo ten inovátor platíte vlastně prémiovou cenu za to, že tu technologii chcete mít jeden z těch prvních. Oni jsou strašně drahý většinou ty technologie na začátku. Ale přesto věříte tomu, že i když si párkrát ten nos nabijete a jako odhadnete to špatně, takže když si ten nos nenabijete, tak vás to posune úplně kam jinam, nebo to pro vás bude znamenat vlastně dominanci na tom trhu nebo něco takového. Jo? Ale ono to je podobné s těma investicema do znalostního managementu nebo do některého typu IT investic. Je to složitější, jsou na to samozřejmě přístupy a techniky, jak část těch nehmotných přínosů aspoň nějakým způsobem vyčíslit nebo dát do kontextu vlastně organizační výkonnosti, ale na to tady asi čas nemáme. Takže pokud by pak případně to někoho hodně zajímalo, tak zkuste přes organizátorky napsat a já jsem pak schopný třeba ex post napsat nějaký poslat třeba 2-3 zdroje, který by pro vás mohly být zajímavý, nebo třeba prezentaci z jednoho tématu, který k tomu mám, k IT technologii. Tak, tohle asi odpovím v rychlosti. Vzdělávání zaměstnanců samozřejmě pomáhá, ale zase záleží, jak je to organizovaný. Jo? Tak třeba v některých organizace to mají tak, protože ty třeba školení nebo jakoby firmní vzdělávání externí nebo outsourcovaný je drahý, takže to dělají tak, že ty zaměstnance podporujou, aby si třeba to vzdělávání vybírali,
Ale potom třeba po nich chcou to, aby až z toho workshopu nebo z toho kurzu vlastně se vrátí, tak aby třeba vytvořili nějakou přednášku krátkou nebo něco, nějaký workshop zase u nich doma. Takže možná jsem to špatně pochopil, ten dotaz, ale jestli to je, jestli pomáhá sdílení, jestli ta kauzalita je, že vzdělávání pomáhá sdílení, anebo sdílení pomáhá vzdělávání. No, obě ty kauzality jako platí. Samozřejmě, když sdílím, tak to tomu firemnímu vzdělávání pomáhá, což je to, co jsem právě říkal, že když někdo jde na nějaký workshop, tak to pak těm ostatním kolegům třeba sdílí, protože si ta organizace nemůže dovolit tam poslat jako 15 lidí, protože to je 15x náklad na ten workshop. A současně, když se ti zaměstnanci vzdělávají, tak většinou to chcou zase sdílet. No, no. A když to sdílím, tak je to takový hezký jako cyklus. Takže snad jsem na to nějak aspoň v rychlosti odpověděl, už nám dochází asi pomalu čas. No, pardon, že vám do toho skáču. Právě jsem teďka chtěla upozornit, že už nám bohužel vypršel čas, tak pokud chcete odpovědět třeba ještě na nějaký poslední vybraný dotaz, tak nebo nevím, kolik jich tam ještě zbývá, jestli to stihneme, ale... Jo, tak já se možná odpovědět ten jeden. A jestli jsou, ten dotaz je o tom, jestli jsou specifický problém pro sdělení znalostí v kreativních odvětvích nebo v učednických firmách. Určitě. A ten, abych to dal do kontextu s tím, o čem jsem mluvil, co mám ve slajde, tak ten rozdíl je právě v tom, že v těch kreativních odvětvích je velké množství těch znalostí tacitních. Takže vy nejste úplně schopní je právě externalizovat, verbalizovat a proto se mnohem hůř sdílej. Jo? Sdílet to, jak nějakého architekta napadne myšlenka, jak má vypadat stavba někde, jako dost často nejde. Jo? Stejně tak jako Van Gogh jako nepopíše, proč ho napadlo namalovat nějaký obraz a tuhle tu jako vlastně kreativní část je schopný někoho naučit. A trošku jako je extrémní příklad. Jo? A v případě té učednické firmy, tak něco je daný zákonem, takže vlastně ta informace nebo ta znalost je hodně jako explicitní, čili máte postup, jak se něco zaúčtuje, jak se něco vykazuje a tak dál. Ale ta míra vlastně tacitnosti tak vysoká není v něčem. Samozřejmě v něčem určitě jo. Jo, něco, čemu se říká kreativní účetnictví, tak jak si ten zákon vykládat kreativně tak, aby to té organizaci vlastně ušetřilo co nejvíc peněz, jako jde. A tak já doufám, že jsem nějak odpověděl. No, ten rozdíl i v tom, jak případně ten znalostní management budete dělat, právě závisí na vlastně poměru nebo míře toho, kolik, nebo s jakým množstvím těch tacitních, no ono se to nedá počítat, tak s jakou mírou vlastně tacitních znalostí se v té oblasti pracuje a jak moc je to vlastně nahraditelný nějakým algoritmem. Což právě to účetnictví je hezký příklad, protože je spousta účetnictví vlastně nahrazená teďka už skoro jako aspoň ty jednoduché věci v Americe třeba umělou inteligencí. Jo, která vám spoustu věcí udělá sama, a toho účetního vlastně nepotřebujete. Tak jo, tak já nevím, jestli se mám omluvit, že jsme nestihli, nebo že jsme neudělali tu praktickou věc, anebo mám být rád, že teda bylo tolik dotazů. Snad vám ty odpovědi dávaly smysl, snad vám i obsah toho, o čem jsem tady možná trošku nesouvisle a halabala skákal z jedné strany na druhou, vám to něco přineslo. A případně, pokud budete mít nějaký další dotazy nebo naťuknout v nějakém tématu, tak se určitě přes organizátorky zeptejte, nebo asi pravděpodobně, že jelikož jsem ze stejné univerzity, tak kontakt na mě si velmi jednoduše najdete přes IS. Takže děkuji za pozornost a mějte hezký večer. My taky moc děkujeme za zajímavou přednášku a taky bych chtěla poděkovat všem, co pokládali dotazy. Tak doufám, že to bylo pro všechny užitečné. Já myslím, že je to hodně praktické téma, takže určitě si z toho každý z nás něco odnesl. Takže určitě pokud budete chtít se studenty něco sdílet, ještě kromě prezentace, tak mi to můžete poslat, já to nasdílím moc ráda. A jak už zaznělo, tak pokud by měl někdo nějaký hlubší zájem na problematice, tak určitě může pana doktora kontaktovat. Tak ještě jednou moc děkuju.
Díky moc, zastávám.